Kde jste? Tady. Už jsem to neotočil. Drží to obráceně. Obráceně. Nevíš, co si myslím? Že by Iron Man vyhrál bar. To piči, už mluvím dlouho. Hej, Line, ty koště jednou. Já vlastně tam pro mě vnitřám, tak nám nic směje, vole. Nech toho, musím to dotočit, já to musím vydat, já to musím vydat už 7. Dobrý. Z obleku je jenom obyčejný člověk. Za prvý má ten oblek, který nemám. Alright. What are you doing? Yeah, guess what, man? Tonight we are going to what the fuck, man? Bitch. Hey, Carlos. Tonight we going out? Yeah. I'm there, man. I don't want to speak English. What should I say? Like, hey, Carlos. Guess what? Tonight we going to party. We're gonna get some pussy. Myslím, že by Iron Man vyhrál válku proti Thanosovi. Line, víš, co si myslím? Co? Že by Iron Man vyhrál... Iron Man vyhrál válku proti Thanosovi, i kdy neměl ten oblek. Co to bude? Co je? Já rozjistě, já ale u tady toho se nám vejde krásně ten končárek. Co ty na to? Samozřejmě se doplňuje, co mám říkat. Jo. Co je tady nechát? Zrovna? Trošku. Vidět. Can you do me a favor? Like, can you call everybody to come to Fancy tonight? Yeah. Sure. Alright. Thank you, man. I'm so, like, motherfucker.